jsem nahá. Dědeček na mě čeká. Nel, co tak pozdě? Co? Stalo se něco? Ale začalo se stmívat a padala mlha. Příště ji neposílejte tak daleko, ta čtvrť není bezpečná. Ale říkala jsem vám, že už jsem tam byla mockrát. Děkuji vám, pane, že jste dovolíte. Ujel. Nel. Jak jsi jen mohla zabloudit, prosím tě? No představ si, že bych tě ztratil, Nel. No. Co bych si počal, co? Ale dědečku, k tobě bych se přes dostala vždycky zpátky. Jste jistě unavený, pane. Jak bych vám mohl projevit svou vděčnost? Prosím, račte se. Tím, že se budete podruhé o svou vnučku lépe starat. Víte jistě dobře, jakou má ta čtvrt pověst. Z čeho mě to podezíráte? Co pak může někdo víc milovat dítě, než já miluju Nel? Promiňte, že o tom mluvím, ale vy přece nejste tak chudý. Teď nemáme ani haléř. Žijeme ze dne na den, ale jedno dne ani se nenaděje. Nel bude z ní bohatá a vznešená dáma. Bůh ví, že to dítě je jedinou myšlenkou i cílem mého života. A ona nemá nikoho jiného, kromě vás, kdo by se o ní staral? Nemá. A nikoho ani nepotřebuje. Tak co tedy dělala sama tak pozdě v noci ve čtvrti pobudů, opilců, pochybných kramářů? Tak tohle vás napadlo? Tohle? Ne, u koho jsi byla? Pana Kilpa. Kdo je to pan Kilp? Tvůj přítel. Můj obchodní přítel. Tohle ti posílá. Můj obchodní přítel, pane. Já nechci vás urazit, pane, ale setkávám se s různými případy. Kolikrát i matky pošlou své dcery na ulici. Dovolte. Byla by škoda. Byla by škoda. Dobrou noc, pane. Dobrou noc. No tak co stojíš, kýte? Pojď dál. Venku je teplo, já můžu počkat. Co bys čekal? Povídám, pojď dál. Nel. Kýte. Kolik pokoření musí člověk snést, když je chudý? Nel, přines mi mé věci. No, kabát, klobouk, hůl, však ty víš. Dědečku, ty už chceš jít zase pryč. Ale vždy tady bude s tebou Kit. A víš přece, že musím jít pracovat. Tak běž, běž, běž. Dřív by si mě takový policajt netrouf ani oslovit a dnes... Tak, Bůh vás tu, děti. Oba opatruji. Časně ráno budu zase zpátky, ne, ale hlavně nenechte chytit nikde hořet světlo. Dobrou noc. Odpust, ne, ale já musím, víš, i tak už dneska přijdu pozdě. Sami. Tak. Pomůžeš mi? Hop. Dáš mi jabko? Chytej. Hop. Díky. A co mi budeš číst? Dneska už nic, Kyte. Brzy bude půlnoc. Nel,
Dědeček ti nikdy neřekl, kam chodí v noci pracovat? Já už se ho neptám. On říká, že jsou to starosti dospělých a že na ně máme dost času. To jsou jenom takový řeči. Viděla bys, jak je maminka ráda, když od vás přinesou výplatu. Ty jsi můj jediný a nejhodnější kamarád, Kite. Věříš mi? To říkáš jenom tak, viď? Ba ne. Ty máš maminku. Bratry. Můžeš mezi lidi. Ale co já? Dobré jítro, dědečku. Dobré jítro. Tak co? No, máš na rozdíl, že mě vidíš? Ulehčilo by se mi, kdybys nebyl na světě. Slyšíš to, kamaráde? Jenže slova mě naštěstí zabít nemůžou a proto žiju a k jeho zlosti hodlám žít i dále. Tvoje předobrá matka musela umřít, takže existuje božská spravedlnost. Strej se odtud, ať už tě to nevidí. Zůstanu tady tak dlouho, jak se mi bude chtít. Ledaže? Leda, že by si našel někoho, kdo mě vyhodí. Ale jak tě znám, tak ty to neuděláš. A proto jsi na mě přived posilu. A nemůžu ti snad představit svého přítele? Dříve se přece velice zajímalo to, s kým se stýká. No, takže, toto je můj milovaný dědoušek. A toto můj přítel Dick Swiveller. Velice mě těší, pane. Fred mi o vás mnoho vyprávěl. Rád bych mu také ukázal svou drahou sestřičku. Drahou sestřičku. A proč pak ji chceš ukazovat svým kumpánům, co? Na tomhle příbuzenství už nic nezměníš, dědu. Kdyby to šlo, tak bys to byl jistě dávno udělal. Chci vidět Nell, kterou tady držíš pod zámkem. A předstíráš, jak ji miluješ, aby dřela do úpadu. A ty jsi mohl každý týden přidat pár uskrblných šlinků k penězům, které už nemůžeš ani spočítat. Chci ji vidět, tedy ji uvidím. Mám na to právo. Silhavář. Silhavář. A říkáš mi ty své obohé nesmysly před cizím člověkem, jen abys mě ještě více ponížil. A urazil. Cizí mě nezajímají, dědo. Ti ať koukají za vlastní košily. A moje starosti nechají na mojí hlavě. No, tak kde pak máš, Nell? Není doma. A i kdyby byla, nepustil bych tě k ní. Ne? Tak o tom se přesvědčím sám. Promiňte, pánové, že se vám pletu do řeči, ale... Je to smutná věc. Je to smutná věc, když se příbuzní znesváří. Tady máme rostomilého dědečka, říkám to s úctou, a tady divokého vnuka. Dědeček říká, vychoval jsem tě, Fredi, uvedl do života a ty jsi vybočil z cesty, jak už to u mladých lidí bývá. A já ti jinou šanci prostě nedám. A vnuk na to, jsi bohatý, všechny prachy skrblíš pro mou malou sestru, tak proč bys tak jednou nemohl přispět mě? A nedá. Proč mě pronásleduješ? Proč mi sem ještě vodíš své kumpány? Kolikrát jí mám opakovat, že jsem chudý, že nic nemám? Kolikrát mám opakovat já tobě, že ti nevěřím? Tak nevěř! Ale nech nás na pokoji. Ne. Nell bude brzy dospělá. A když ji budeš vychovávat tak, jak to děláš, brzy by na mě zapomněla. A myslíš si, že způsob, jakým se jí připomínáš, je dobrý? Jen aby se z hochu nedočkal dne, kdy ty budeš šlapat po ulici vosí a ona se poveze ve vlastním kočáře. Slyšíš to? Tak tohle je řeč chudáka, který mě chce nabulíkovat, že nemá ani vindru. Jsme chudí
ale pracujeme a nestrácíme trpělivost. Nelinko, asi do... Nel, sestřičku. Nel. Copak, copak. To je zřejmě váš milý vnuk. Je. Tak, pověs, Nel. Co hezkého ti dědeček o mě říká? Nemluvíme o tobě, Frede. Ne. Ale často vzpomínáme na maminku. A chodíme na hřbit. No. Jen se nám tady nerozbreč. Poslyšte, pane. Kilo. Mé jméno je krátké a dobře se pamatuje. Daniel Kilp. Tak tedy, pane... Kilpe? Vy máte jistě na mého dědu vliv, že? Jak se to vezme? Pak mi dovolte, abych mu před vámi opakoval, že sem budu chodit tak dlouho, jak se mi bude chtít. A nenechám toho, dokud nebude klopit. To je pro dnešek všecko, pánové. Poroučím se. Diku, jdem. I já se poroučím, pánové. Zaplet Bůh, že já nemám žádné děti. Tím pádem ani vnuky. Neposmívejte se mi, pane Kilpe, já... Řekněte, co s ním mám dělat s takovým... Co, pane Trente, vychovat. Zeptejte se mé paní, jak dobře jsem si ji vychoval. Prosím, račte. Tím jste netrpělivý, ale... vidíte. Raději jsem to dnes přinesl sám. To víte, je to ve zlatě. Tak aby Nelinku cestou náhodou nepotkal nějaký malér. Časem si ovšem bude muset na taková břemena zvykat. Budete ho mít asi hodně co opatrovat, až vy... Promiňte, že to tak říkám. Až vy tu nebudete. Dej Bůh, abyste měl pravdu. Neže kdybyste dovolil podpis, jo. Že? Jenom tak pro pořádek. Kdybyste byl laskav. Prosím. Stejně bych ale rád věděl, do jakých výhodných investic všechny ty sumy ukládáte. Vy jste ovšem mlčenlivý člověk, své tajemství si dovedete udržet, ale mě byste snad mohl alespoň naznačit. Nezlobte se, pane Kilpe, ale ne, bude to tak lepší. Tak, jistě, jak myslíte? No. Prosím. A Nelince, vyřiďte moje pozdravy. Moc rád ji u nás zase uvidím. Hlavně má paní ji má ráda, velice ráda. Jak myslíte? Ale vždyť já nejsem ty hloupá. Já nejsem smutný. Opravdu ne. Ale Nel, tebe určitě čeká veliké štěstí. Já, víš, pro sebe si ho nežádám. Opravdu ne. Ale pro tebe, ano. Za všechny ty roky, co tu žiješ se mnou sama, staráš se o mne bez jediné radosti. Víš, někdy si myslím, Nel, mám strach, že jsem na tebe zlý, viď? Ne, to ne. Není pravda. No, úmyslně určitě ne. Víš, já bych chtěl, aby ses dostala mezi veselé a bohaté lidi. Ale to víš, jsem už starý a bojím se, abys tu nezůstala předčasně sama. Proto bych ti tu chtěl zanechat takový majetek, který by tě navždycky, navždycky uchránil před bídou. A musí to být hodně
peněz a já je nelijaj. A víc už nesmím říct ani tobě, Puntíčku. Kilpí namluvil, že kupuje staré lodi a prodává je na palivo, ale ve skutečnosti to je obyčejný lichvář, půjčuje na úrok. Kdyby se byl můj nebohý manžel ke mně choval tak, jako on k ní, no, nežila bych s ním ani den, ale ona mu ve všem vyhoví. Ale to děláte velkou chybu, drahé dítě. Vždyť si vás potom nebude vůbec vážit. A taky si uvědomte, miláčku, že neškodíte jenom sobě, ale ženám vůbec. Vidíš? Mějte úctu k ostatním, když ji nemáte k sobě. Aspoň to slyšíš od jiných, moudřejších, rozumnějších, když nechceš poslouchat mě. Vám se to mluví, ale kdybych zítra umřela, může se Kilp oženit s každou, na kterou ukáže. Ani ta nejhezčí by ho neodmítla. Maminko, než jsem si ho vzala, říkala jsi mi to každý den, není to pravda? Ano, je to ten největší surovec, který kdy žil, ale ty se mu nevzepřeš ani slovíčkem. Já na vašem místě bych ho nejdřív spoličkovala párem rukavic a potom, no, pak bych o něho přerazila paraple. Ten můj byl za tři neděle jako beránek. Zobal mi z ruky. Neraďte se rušit, dámy. Peci, proč nepozveš svoje hosty, aby zůstali i na večeři? Pojedli s námi trochu humru, popili vína. Já je nezvala, Kilpe. To je náhoda. Tím líp, náhodné sešlosti bývají nejpovedenější. Tak co, dámy? Ale noč ten spěch, snad byste nechtěli odejít, to by mě opravdu mrzelo. Velice mě těšilo a přijďte brzy zas. Kilpe, proč by nemohli zůstat na večeři, kdyby si to moje dcera přála? Kdyby si to vaše dcera přála, proč by nemohli? Kilpe, je moje dcera vaší zákonitou ženou? To tedy je. Tak má právo dělat, co uzná za vhodné, že? Co pak vy nevíte, že to právo má? Já vím, že by ho měla a taky by ho dosáhla, kdyby měla povahu po mně. Miláčku, proč nemáš povahu jako tvoje drahá matinka? To je přece ozdoba ženského rodu. Tvůj otec to jistě denně opakoval. Její otec byl vzácný muž. A byl lepší než ti druzí. Škoda, že jsem ho neznal. Umřel tak brzo. Jistě se mu ulevilo. Vypadá to nějak špatně, milá tchyně. To bude z toho mluvení. Měla byste si lehnout. Povídám, abyste si šla lehnout. Okamžitě do postele! Betsy Kilpová. Ty jsi učiněná perla, mírná jako ovečka. My. Nemáš vlastní vůli, za to máš velice roztrhlou matinku. Jestli budeš ještě jednou poslouchat ty baby, tak tě zakousnu. A teď mám chuť si zakouřit.
a posedět až do rána. Ty mi přitom budeš dělat společnost. Ale Kilpe... Ale mluvit budu já. Hůl. Dobrou noc. Neobešli by se tam aspoň jednou bez tebe. Šla bych tě omluvit. To je vyloučená věc, ne, když přece žádný smím chybět ani jedinkrát. Ale co by se stalo, kdyby zůstal aspoň jednu noc doma? Ale to nejde, ne, ale to nejde. A přece ti tu nebude smutno, když je tu s tebou Kit. Ale ty máš horečku. Ale nemám, ne. Nemám, což je to napadá. No podívej, už je mi docela dobře. Čtěte si chvilku a ty, Kite, nenech nikde hořet světlo. A ne, zamkni za mnou. Myslíš, Kite? Chodí někam hlídat? No to už je moc starý. A pak proč by ti to neřekl? Třeba hlídá vězeň nebo banku. Nesmí o tom mluvit. Tvůj dědeček býval vážený pán. Těžko by se smířil s takovou prací. Ale tvoje maminka teď taky pere pro cizí. Co nemáte otce? Nejlíp se má Konopka. Dáme jí, co potřebuje a může si zpívat. Ale bývá občas smutná. Nel, tobě se nic špatného nesmí stát. A já se o to postarám. Pojď. Budeš mi číst Robinsona? Byl jsem tak postrašen, že jakmile bouře přešla, odložil jsem všecku ostatní práci a připravoval jsem jen krabičky, abych do nich rozdělil svůj prach a uložil je v troškách porůznu. Spoléhaje, že takto je nikdy naráz nepozbudu. Děj se, co děj. Smrade, kdo ti dovolil kouřit moje doutníky? Co ty? Ty ničemo, ty. Tohle už nicikrát neudělá. Tohle udělám tolikrát, kolik budu chtít, rozumíš? Ty ničemo, ty. Máte venku návštěvu. Tak co to neřekneš hned? Blbče, koukej. Mazat. Tak pojďte. Připravili by mě na mizinu. Rošťáci. Ale Nelinko... Pojď dál, ten kluk, ať zůstane venku. To nic. Tak pojď. Co jsi mi pěkného přinesla? Ty víš, co je v tom dopise? Ne, nevím. No,
vypadáš dneska moc pěkně. Tvářičky jako růže. Spěchala jsem, abych byla brzy zpátky. Člověk nemá vždycky tak pospíchat. Poseď se u nás, Nel. Pojď, hezky sedni si. Poslyš, jak by se ti líbilo být mojí paní? Ti mám být? To není k smíchu, ne, to je vážná věc. Má ubohá žena je tak těžce nemocná, že možná nebude žít déle než 2-3 roky. Chudák. A potom bys ty mohla být druhou paní Kilpovou. Co říkáš? No, ale do té doby se o ní pochopitelně musíme starat, o chudinku. Tak teď pěkně půjdeme a pozdravíme ji. Ona tě má moc ráda. Vždycky se na tebe ptá. Ale dědeček čeká na odpověď. Pš. Já tě hezky ohlásím, nachystáme piškotky a víno. Co? Stejně musíš čekat, než připravím tvému dědečkovi odpověď. No, hned to bude. Koukej z ní vytáhnout něco o jedním dědečkovi, hlavně co dělá s penězi, které si ode mne půjčuje, tobě se jistě svěří, tak to rozumíš? Ano, no. Ale já mám to děvče ráda. Neobešel by ses bez toho, abych jí musela podvádět. Říkám ti, že z ní musíš vytáhnout to tajemství. Já budu poslouchat za dveřmi. No tak Nelínko, jen se neskyť, pojď hezky dál. Moje paní se už nemůže dočkat, viď? Dobrý den. Posaď se u nás, Nel. Poslední dobou chodíš nějak často k panu Kilpovi, viď? Už jsem říkala dědečkovi, že se stydím takhle obtěžovat. A co tomu říká dědeček? Vypadal tak smutně a nešťastně, že jsem se málem rozplakala. Vržou vám dveře. Potřebovali by namazat. Ale tvůj dědeček nebýval dříve tak ustaraný, že ne? Ne. Dřív byl docela jiný. Ale teď se hodně změnil. No, to je mi líto. Vy jste ke mně tak laskavá, paní Kilpová. Já už se nemám kromě kytá někomu postěžovat. No, však se to zase k dobrému obrátí. Mně se zdá, že se ty dveře zase pohnuly. V tomhle domě je věčně průvan. A o čem si s dědečkem povídáte? Dřív mi hodně vyprávěla mamince. Četli jsme si. Chodili jsme na procházky. Ale teď to všechno přestalo. Já vím, že mě má rád. Já jeho tak. Paní Kilpová, když vám teď něco řeknu, nedozví se to od vás nikdo na světě. Dědeček teď chodí každou noc ven. Zůstává tam skoro až do rána. Či má celé zarudlé. Unavou se mu podlamují nohy. Slyšela jsem ho, jak jednou spolu spánku říká, že kdyby nebylo mě, že by radši zemřel. Poraďte mi, jak mu mám pomoct. Copak?
Nelinka je asi unavená, víš, je to přece jenom k nám pořádný kus cesty. Podívej se, vyřiď dědečkovi, že se u vás zítra nebo pozítří zastavím, protože dneska mu bohužel nemůžu posloužit tak, jak by si přál. Budeš si to pamatovat, víš? No, tak si ještě vem na cestu a... Ne. Ne, tak nashledanou. Děkuju. Děkuji vám oběma. Nashledanou. Moc toho zrovna není, ale oběd ani večeři mi nechyste, já teď asi budu mít hodně práce. Zaplaš chmury, Frede, ať žije máj. Ty bys si snad dokázal žartovat i v márnici. A proč ne? Znáš přísloví. Jsou lidé, kteří dokážou být veselí, ale nedokážou být moudří. A jsou jiní, kteří si myslí, že jsou moudří, ale nedovedou být veselí. Ty ovšem nejsi ani jedno, ani druhý. Mohl bys být laskavý aspoň 2 minuty normální. A co z toho? Myslíš si, že mu je sestra Nel hezká? Naštěstí ti není vůbec podobná. Vidíš. No a je ti jasný, že dědouš a já zůstaneme do smrti na kordu. Divil bych se, kdyby tomu bylo jinak. Takže. Co ti brání, aby se s Nel neoženil? Ha? Už je skoro 14. Cože? A kdo říká, že hned? Ale za takové 2-3 roky, to už taky mezi námi nebude dědulka, aby jí bránil. Mám jednu tetu. Ta se chystala umřít, už když mě bylo 8. Dodnes nesplnila slovo. Dobře, dobře. Potom je tu ovšem druhá možnost. Oženíš se s Nel tajně a starého postavíte před hotovou věc. Mají tak rád, že ji nevidědí. My se na oko spolu nebudeme stýkat, ale penízky si pak pěkně rozfofrujem. A navíc budeš mít vedle sebe pěknou mladou ženu. Máš něco proti? Ty jsi ale pravý, Frede. No, tak platí? Platí. A od zítřka začneš Nel posílat psaníčka, bombonky, kytičky a takové ty věcičky, co si na ně holčičky potrpí. To bych na to napřed musel mít. Víš co? Od zítřka začneme o něco méně pít. Ale až od zítřka. Dědečku, jídlo už ti stydne. Nebo chceš večeřit později? Nezlob se, ne, ale nemám chuť. 2 dny pryč a on pořád nejde. Třeba onemocněl. Nebo má moc práce. Co ho jen mohlo zdržet? Nele, vzpomeň si. Nevzkázal mi ještě něco důležitého, co jsi měla vyřídit? Nevzkázal. Jestli nepřijde, pak jsem úplně vyřízený. Budou z nás žepráci. Ale co to říkáš? Neposlouchej, ne, to já jen. Děkuji vám. Pane Kilpe, jste velice laskav, že jste přišel. Děkuji vám. Musíme si promluvit. Ano, prosím. Mezi 4 očima. Nelinko, dobrou noc. Dobrou noc. Dobrou noc, no. A hezky se vyspínkej, Nelinko. Taky bych si dal líbit, že? Taková svěží dívenka.
Jako kytička. Drobounka, ale pěkně stavěná. Malá nožka, pleť jak růže. Co je vám? Jste nervózní? Co, vypadáte špatně, nemáte horečku? Pane Kilpe, přinesl jste mi peníze. Ne. A už nepřinesu. Ale to mi... To bych byl úplně ztracen. Pane Trente, já vám to řeknu přímo. Vy už nemáte žádné tajemství, které já bych neznal. Už totiž vím, kde skončily všechny ty půjčky a zálohy, které jste ze mě vymámil. Na stole! Herně, prosím! To byla ta vaše noční práce, to byl ten váš zlatý důl. A pořád je. A zůstane, pokud budu živ. Tak, takže já jsem naletěl, co já, prosím, naletěl? Docela prach prostému hazardérovi. Mě zmátly vaše úctyhodné šediny a všechny ty krámy tady. Přísahám vám, že jsem nikdy nehrál ani pro svůj prospěch, ani zvláštně pro hru, ale jen kvůli tomu sirotko, abych jsi jenal nějaké peníze. Co jiného mi zbývalo? A kdy pak jste s tím začal? Když jsem poznal, že už mi zbývá málo života a jinak si vydělat nedovedu. No, takže vy jste napřed rozházel všechno, co jste měl našetřeno a pak jste začal chodit za mnou. Pane Trente, já mám v ruce veškeré zástavní smlouvy na váš movitý i nemovitý majetek. Poslyšte, člověče, vám se ani jednou nepodařilo vyhrát? Ne. Kilpe, já potřebuji jít pohromadě. Ještě jednou, aspoň pár liber, ne. pár, stačilo by mi 40. Ne. Kilpe, prosím vás, podívejte se. Ne. Podívejte se na tyhle čísla, dlouho jsem je dával dohromady, na ty určitě musím vyhrát. A nesmysl, já vám posledně půjčil 70 libera. Prosím vy jste je rozházel za jedinou noc. Prosím vás, mějte ohled, alespoň na to dítě, kvůli ní vás prosím. No, rád bych tu s vámi počkal, než se trochu uklidníte, ale bohužel já mám další obchodní zkoušku. Vydělal jste na mě hodně. Tak mi dejte ještě jednou příležitost. Takhle přece nemůžete odejít. No, tak možná, že bych vám ještě něco půjčil. Kdybych se ovšem mezi tím nedozvěděl, co opravdu s těmi penězi děláte. Kdo vám to řekl? Povězte mi jeho jméno. No, dejte. Nebyl to Kit? Ten mě mohl špehovat. Byl to on? Kit? No, ovšem, že to byl Kit. To jste uhádl, to se vám opravdu povedlo. Pane Trente, já vám stejně nevěřím jednu věc, že vy jste si nějaké peníze přece jenom nedal stranou. To už byste totiž byl nejenom hazardér, ale i zatracený hlupák! Kit. Na příští týden. A ještě něco navíc, protože si byl ke mně vždycky moc hodný. A je mi to hrozně líto. Stalo se něco, slečno Mel? Nezlobte se, spěchám. Dědečkovi se udělalo špatně. Našla jsem ho na zemi, měl záchvat. Počkej, skočím pro doktora. Ne! Prosím tě, ne. Doktor už tam je. Ale ty k nám nesmíš. Cože? Dědeček říká, že se u nás nesmíš ani ukázat. Proč? Já nevím, neptej se mě. Prosím tě, nezlob se na mě, já s tím nemám nic společného. Ale co jsem dědečkovi proved? On říká, že jsi příčinou jeho neštěstí. Já? Mami, jak bych mohl? Nezlobte se, paní. Já jsem to musela vyřídit. Ale aspoň, že jsem to řekla, já není kdo cizí. Mel, počkej.
Kite! Kit, co jsi tam proved, přiznej se. Nic, mami. Kite. No opravdu nic. Mami. Mami, věř mi. Uvidíš, že se to vysvětlí. Milinko, tak co, jak se daří dědečkovi? Děkuju, už nemá ani horečku. No co pak teď ráno, ale večer to bývá horší, že? Ale už má i chuť k jídlu. Má chuť? No tak víš co, tak kup něco ke svačině i pro nás, abychom se tu nemuseli zdržovat. Tak a to zvíře si odnes. Ale rušila by dědečka. Tak dědečka by rušila. A mě ne! Běž! Já a můj právní zástupce, pan Bras, tady musíme bydlet. Tak dlouho, než uděláme patřičnou inventuru, že doufám, že to dědečkovi nebude vadit. Tak ty vybereš dvě nejhezčí pohovky, postavíš je někam sem a kolem dáš závěs. No. Každý by nemovitosti rozprodal nebo aspoň odvezl. I hned, jak mu to zákon dovolí. A vy tu chcete prodlévat tak dlouho. Pane Brasi, někteří lidé mají srdce z kamene, ale já ne. Nelinko, já ne. Jen se na ní podívejte, jak půvabné je to děvčátko. Hned bych si ji posadil na klínu. Vy ne, pane Brasi? Jenomže ona je velká citlivka, asi by si to nelíbilo, viď? Tak běž a dědoušek nečeká. No, mě nikdo nenamluví, že ten starý blázen nepamatoval na zadní kolečka, ale kam jinam by to schoval než sem? Tady to bude, pane, prosím. Tady to! Ti lidé, co bydlí v krámě, mě vždycky vyženou. Nel, ty opravdu věříš, že jsem dědečkovi provedl něco špatného? Musím tomu věřit. Dědeček je spravedlivý. Tak mi ale řekni, proč mě Kilp nechce pustit dovnitř, když se chci jenom zeptat, jak se vám vede. Ani nevíš, že jsi u nás sloužil. Našel jsem si teď nové místo u notáře. Je to moc hodný pán. Přeju ti to. A co bude s vámi, když teď v domě bydlí nový majitel? Nevím. Nel, u nás je málo místa, ale aspoň pro první dobu, než by starý pán našel něco lepšího. Říkala maminka. Byli bychom zase spolu. Chceš? Je tam někdo?
A pan Trent. Už zdrav, zdrav, plně při síle. Ano, ano, ano. Myslím, že ano. Tak to rád slyším. Pane Trente, nechci na vás nijak spěchat, ovšem čím dřív si seženete nějakou novou existenci, tím líp. Ovšem, tím líp pro nás oba, že? A jak se to vezme, i když prodám veškerý nábytek, tak vaše dluhy to bohužel neuhradí, chápete to? Ale tolik jsem si od vás nevypůjčil, jak vy tvrdíte. Že ne? Tak podívejte se, já mám na všechno žádné doklady, račte se podívat. A kdo pak nám to podepsal? Tady prosím, Trent. Trent? Trent? A Trent, to jste snad vy, ne? A na úroky jste zapomněl? Zabavil jste mi všecko, Kilpe, všechen majetek. Co po mně ještě chcete? Co já vám, starý člověk, můžu ještě dát? To se pozná u soudu. Už jste někdy byl ve vězení pro dlužníky. Chcete mě tam poslat zemřít? Tam si prý každý zatraceně rychle vzpomene, kde má schované peníze. A vy byste zahnal do toho zamřížovaného zvěřince i to nevinné dítě? Tohle, co bych z toho měl, Nel půjde do fabriky anebo do přístavu. Námořníci prý dobře platí za malá děvčátka. Vy nemáte kousek svědomí. A vy snad ano. Pustit se do hazardu, rozházet peníze, moje peníze. A teď skučet? Můžeme tu zůstat aspoň do pátku. Do pátku prosím, ale pak spadne klec. Pane Trente, já z vás ty peníze dostanu, i kdybyste měl schnít ve vězení. A z vaší Nel se stala děvka. Můžeš mi to odpustit? Ale dědečku, co ti mám odpouštět? Všecko se to na nás tak sesypalo. Co pak ty můžeš za to, že ti nechce Kill počkat v placení? Tiše, Nel. Musíme mluvit potichu. Protože kdyby ti dole věděli, co máme v úmyslu, prohlásili by mě za blázna. A tebe by mě vzali. Proč nechceš přijmout Kitovu nabídku? Ne, zůstali bychom u dobrých ne, lidí. A já ho mám ráda. Ne. Dědečku, mě se po něm bude stýskat. Ne, Nel. Ty nevíš, co mi Kit udělal. A i kdybych mu odpustil, neznáš Kilpa. Nedal by ti pokoj. Na mě už mu nezáleží, ale na tobě ano. Na tobě ano, Nel, rozumíš mi? Rozumím. Nesmíme po sobě zanechat ani tu nejmenší stopu. Tak. Až se dostaneme z Londýna, budeme volní a svobodní. Jako ptáci. Těšíš se, Nel? Věříš mi? Brasi. Brasi, no tak. Vy nic nevydržíte, člověče. Ráno moje paní přinese pečená kuřátka. Můžeme hledat dál. Brasi, člověče, nespěte, Brasi. To bych se na to podíval, kdyby nepřinesla i čerstvé koláčky.
Jděte si, Leno, já se na vás nemůžu dělat. Běžte spát. Běžte spát, člověče. Jdeme spát. Klíč zamknul. Klíč. Tadam, tady, vy nás to neukradli. Jako zvíře, spím zvíře. Brasi! No tak. No, prosím, pěkně vás nevím. Ráno budou ty koláčky. Moje žena, to bych se na to podíval. Nechrápejte, člověč. Koláčky budou ráno. Odpust mi, ptáčinku. Já tě nemůžu vzít sebou. Jsou tu koláčky. Brasi, jsou tu koláčky. Musíme otevřít. Kde je ten klíč? Brasi, kde je ten klíč? A prosím? Klíč tady.
není ve dveřích? Ve dveřích, já ho dávám na stůl, kam stál ten klíč. Já nikam, prosím. Nikam, vy se opět jako zvíře a ztratíte klíč, koukejte ho najít. Pane Kilby, to já nic co, nevím, pane Kilby. Co tak mlátíš, náno, pak chvilku počkej, než se najde klíč. Nebo tě srovnám. Co si to do... Prosím, Přejete si ještě trochu, pane. Co, já myslel, že tam stojí moje žena, že tam... Snad ne tahle dáma. Tak lepala tak v pleše, že by se vás těžko dovolala. Hned jsem věděl, že v tom máš prsty, ty... Myslíte, pane, tady nahoře spí nemocný člověk a vy mlátíte do dveří, kdyby nerozbijete. Ale proto už jsem si myslel, že tu všichni vymřeli. A co se dáš to vůbec přát? Ano, chci vědět, jak se daří starému pánovi a chci to slyšet od Nel. Co? Jsem totiž přítelem lépe řečeno jednoho člena přítele. Ano, to jste vy a já už si vzpomínám. Tak co tu koukáš, běž se podívat nahoru, co dělá Nel, tak prosím, co radšete? Zdá se mi, že se tu chováte. Jako doma, že? Se vám nezdá, mladý muži, já tady totiž jsem doma, víte? Nikdo tam není. Co to meleš, co pak ses... Opravdu, pokoj je prázdný. Vlázně, nebo máš vlčí mnou uhně, ty... Prosím, na se to nemotej! Srčně! To bolí. Prasy! Prasy, vy zločinče! Vy spíte jako dřevo, ptáči nám zatím... Já... Samozřejmě jsem věděl, že dneska mají odejít, že pane Brasi, ovšem, že tak brzo. Ano. Tak potichu, no náš milý přítel Trent, víte, on je přece jenom poněkud podivín, co si... Ale kam, k čertu šli? No oni mě jistě brzy napíšou, že no těšilo mě, buď napíše on, milý Trent, nebo Nelinka mě má moc rád. Tak buďte zdrav, milý příteli, naschledanou, těšilo mě. Já bych chcete. Přijďte. Co vy tady zase, co tu chcete? No, tak co se bude stěhovat? Co se bude stěhovat, co by se... Brasi, co se bude stěhovat? Tak ty, prosím. Vám pan Bras vám to ukáže, co račte ještě něco si přát? Počkejte, jak je to s tím stěhováním? To je přece jejich nábytek. Ne, to je můj nábytek, já jsem všechno koupil, prosím, na všechno mám žádné doklady, ještě něco si račte přát. No. On si děda nadělal mění a teď se bude pěkně někde v klidu u moře užívat. Tak, hezky v tajnosti, aby ho jeho milý vnuk a jeho kamarádičkové nenavštěvovali. Tak těšilo mě a naschledanou. Já to mám moc brát. Promiňte, vy jste byl tak laskavý. Samozřejmě, ano, jistě. A vy říjte panu Trentovi a Nel, že jsem se byl přeptat na jejich zbraví. Ano, vy řídíte, mám je rád, ale prosím, nezlobte se, já mám, ano. Cokoliv potřebovali, ano, jistě, rozumíte? Spolehněte se. Tak prosím, spolehněte se na vás. Naschledanou. A co sem ty zase lezeš, ty? Moment, počkej, pojď. Co zás tady? Pojď dál, chlapče. No neboj se, nebo pojď. S dovolením. Pojď sem, vezmi si tady koláček. Pojď, vem si koláček, nohučky, no, neboj se, pojď. Představ si, víš, co se stalo, pojď sem, víš, že tvůj starý pán a Nelinka odešli. Kam? Co kam, ty nevíš kam? Nevím. Co mě to chceš nabulíkovat? Já tě viděl, jak se tady potloukáš ve dnem noci kolem domů, znes si mluvil, tak co ti, ona ti neřekla, kam se chystají? Ne. Ta o čem jste spolu mluvili? Přišel jsem jim nabídnout, aby se přestěhovali k nám. Takže co chceš, co k vám? Vám? Oni se možná u vás objeví. Myslíte? No to myslím, no tak co nejíš, chlapče, no vem si, jen se nestyď. Co nejíš, kdyby se u vás ukázali, víš, tak potom chutná, moje paní, výborné kola. Kdyby se vás objevili, tak nezapomeň, dej mě potom zprávu. Já jim chci prokázat velké dobrodění, ale tak jen se neostychy. Co pak můžu, když ani nevím, kde jsem. Tak nezapomeň. Vem si to všechno, nezapomeň. Děkuji. Určitě mi vzkáž. Tak, věď hezky, věď. Co s tímhle chcípáčkem? To zakroutit krkem. Pane Brasi. Prosím. Dejte mi ho. Neslyšel, co mám udělat? Pane Brasi, dejte mi ho. Dejte mi ho, pane Brasi, prosím vás. Prosím vás. K čemu ti bude, pitomečku? Já.
už jsi unavený, že? Trochu jsem. Ale musíme jít dál, musíme. Pojď, posaď se. Ale ne, ne, musíme dál. Aspoň na chvilku. Tak dobře. Ještě, že tě mám. Kdyby tě nebylo, už bych dávno umřel. Ale co to říkáš? Proč bys měl umírat? Podívej se, jak je kolem krásně. Tu klec bys měl dát do okna, Kite. Je tam víc světla, taky mu tam bude veselý. Může vidět i nebe, když se podívá hodně nahoru. Mami, myslíš, že se Nel vrátí? Tobě se po ní hodně stýská, viď? Kite. A nebylo by pro tebe horší, kdyby jsi na ní ještě víc zvykla, ona se pak vdala? Páni táhnou k sobě, i když jsou chudí. Nel není taková. A co ten mládenec s kytičkama, co pořád brouzdal kolem? To je jenom kamarád jeho bratra, nic víc. Čím bys byl starší, tím by ses kvůli ní víc trápil. První láska někdy člověku zkazí celý život. Věř mi, Kite, tak to chodí. Mami. Ty jí málo znáš. Přála bych vám to štěstí. Podívej, běž koupit pro Konopku semenec. Ani nezapípá, taky se jí stýská. No běž. Ta tady to taky nedrží. Ne toho, ty je až kupná na přeci. Co je takhle, to neopravdu. Proč ty loutky před náma schováváte? Protože mě bylo moudré ukazovat lidem, jak je tenhle ansámbl sfrikovaný. No. A proč ne? Zabilo by to všechny iluze a udusilo zájem diváků. Vy s nima budete dnes večer hrát. Takový jest náš úmysl, slečno. A tuhle kodlin už má spočítáno, že jsme právě přišli o vaše vstupné, když jste zahlédli. Naše ubohé aktéry. Nějaký grož nás už stejně nevytrhne. Ty, kdyby si stál před paravánem jako já a viděl do obličeje diváku, tak to by se slib vyzdal v lidský nátuře. Jako ty. Ty by nepřišli a nikdy by loutky před scénem neviděli. Tak se podívej na panče. Už se mu zase rozpadají šaty, jehlu a nic sám o sebou nemáš. Ne, všechno tahal já s tebou. Já bych to zkusila spravit. Co tak to zkuste. My už myslím, dneska dál nepůjdem. Víš, dědečku. Co říkáš? Že už dál nepůjdem. Jestli potřebujete nocleh, ubytujte se tady. Počítají tu levně. A večeře bude za hodinu. Moment. To se rozumí, že máme ještě volnou komoru. A odkud pak jste, že jsem tak směla? Z Londýna. Z Londýna? A to pěšky? No, pojďte, já vám ukážu komoru. Tak pojďte. Děkuji vás, pane. Byl jste velice laská. Oh, maličko. Tak Nel, pojď. Už jdu. To, kdo ví, co jsou znač? Ten před někým utíká. A tu pěknou holku táhne sebou. Ale já mu to trpět nebudu. Ty mu to nebudeš trpět. Tam malá ti padla do voka. Ale
Každý není tak slušný jako my dva. My dva, jo. Počkej. Ještě by mohli upadnout do špatné společnosti. A proto si myslím, že by bylo nejlepší vrátit je jejich lidem, kteří už jistě vylepili své zoufalství po všech londýnských zdech. Víš, ty kratinočko, že má docela dobrý nápad. Říkej mi, kratinočko, mám to rád. Já budu říkat, jak budu chtít. Počkej, jestli z toho něco kouká, nezapomeň, že jedeme na půl. A voní tu skopové a ty ho ráda, ne, viď? A kam pak máte namířeno zítra? Jestli nemáte pevný cíl, můžete jít s náma. Můžete. Máme vůz. Veliký. Vezmeme vás do města, jsou tam dostihy. To je tam vždycky spousta lidí a veselo. Nám se po lidech nestýská, my si stačíme sami. Vidíte. Kdyby se nás, pánové, laskavě kousek svezli, byl bych rád. Protože abyste rozuměli, čím dál budeme od Londýna, tím líp pro nás. A co pak chceš dělat? Dědečku, nechtěl bys jít ještě před večeří odpočinout? To nestojí ani za řeč. Jestli máte dlouhou chvíli, tak si ho hodíme partičku. Ale dědeček karty nehraje. Ani zkusit byste to nechtěl? My tady s kolegou taky nejsme valní hráči, ale tak občas pro zábavu si ho hodíme. Co pak pro zábavu by snad neškodilo? Dědečku. Ale dneska jsem už přece jen unaven, pánové. Tak co není dnes? Může být zítra, že? Může být zítra. My stejně musíme balit. To víte, stavit kulisy. Já musím stavit kulisy. Ale na naší večerní produkci se přijdete podívat, že? To je kumšt. Rádi. Pojď. Dědečku, pamatuješ si, co jsi mi říkal, když jsme odešli do Londýna? Že kdyby Kilp věděl, co chceme udělat, dal by tě prohlásit za blázna. Že by nedovolil, aby jsme byli spolu. No a proč mi to všechno? Řekl jsem snad něco, co by... Dědečku, mně se ti dva nelíbí. Co kdyby ty šli na nějaký úřad a řekli, že jsme tady? Nezlob se, ne. Ale to mě nenapadlo. Musíme pryč. Musíme. Musíme, Nel. Jdi a přines naše zavazadla. Zůstat za městem déle než týden. Třeba se nevrátí vůbec. Co když odjeli do ciziny? No to nemyslíš vážně, mami? Opravdu se bojím, že odjeli. Sousedi tvrdí, že je někdo viděl na lodi a že můžou říct jméno města, kam jeli. Tomu nevěřím. Starý pan Trent prý našetřil nějaké peníze, o kterých nevěděl ani Kilpa, že utekl před ním. Vždycky, když mě potká, tak se po nich ptá. Má taky starost. Sousedi rádi pomlouvají. Tomu Kilpovi se raději vyhni, to asi není dobrý člověk. Nechal prý v bytě starého pána vytrhat všechny podlahy a pořád hledá, jestli tam starý pan Trent neschoval nějaké cennosti. Neboj se, mami. Já vím, co dělám. Kdo pak vyhrál velkou překážkovou cenu, Dušinko? Já to nevím, madam. Cože? A vy jste nebyli na dostizí? Nikoliv, madam. My jsme město obešli. Pojďte blíž.
pojďte, pojďte, nestyďte se. Nemáš hlad, panenko? Ani ne, ale jsme unavení. A? Máme před sebou ještě kus cesty. Trochu čaje ti neuškodí. Hej, Georgi! Jo. Nemáte nic proti, pane? Jste velice laskavá, madame. No tak, Georgi, Georgi. Ano, paní. Sedněte si, berte si a jeste. Jeste. No, tak co, chutná? Jste velice laskavá, madame Gerli. Ty umíš číst? Umím. A kdybyste viděla, madame, jaké má krásné písmo. Mm. Hej, Georgi. Ano. Nemáme moc těžký náklad. Víš, Georgi. Když má kůň přiměřený náklad, tak nikdy nepřesvědčíte ženskou, že už víc neutáhne. Čím to může být? A byl by to pro našeho koně moc velký rozdíl, kdybychom vzali tyhle ty dva pocestné? No, rozdíl by to byl. Ale zase ne tak velký, viď, Georgi. Madam, jak si to zasloužíme? Jste takový podivný párek. V jaký branži vlastně děláte? Chodíme jen tak po světě. Nemáme bohužel žádné zaměstnání. A neměl byste zájem o nějaké dobré místo pro svou vnučku, pane? Ale co bych si bez ní počal, madam? Jste dost starý, abyste se o sebe postaral sám, ne? To nejde. My musíme zůstat spolu. No. Pokud se vám chce dělat, třeba by se našlo něco i pro vás. Mohl byste trhat vstupenky nebo oprašovat figuríny, zabit a stravu, pochopitelně. A tobě budu dávat plat až podle toho, jak se osvědčíš. No a podle návštěv, samozřejmě. Pánové, já urazím, to se může stát, prosím, ale já se dovedu také omluvit, taková už je moje povaha. No přece podívám, než začnu tlouct, že? Jste si vůbec vědom toho, že jste byl sirotka? Tak v tom případě dovolte, abych se stal, tak říkajíc, vaším otcem, pánové. Děkuju, i nadále se vystačím sám, děkuju, pane. Tak vy mi nevěříte, pánové, že to s vámi myslím. Dobře. Podívejte se, vy i já máme společný cíl. A jaké pak nepřátelství mezi lidmi, kteří usilují o to též. Vy i já chceme zjistit, kde vězí pan Trent a jeho roztomilá vnučka. Každý ovšem z jiného důvodu. Tak prosím, tak to připustme, ale podívejte se, když nějaký bohatý člověk má dvě vnoučata, jedno si oblíbí a druhé zavrhne, to podle mého názoru nejedná správně. Váš dědeček si stěžoval, že hýříte, chováte se výstředně, ale prosím, pěkně. Já mu vždycky říkal, co pak spousta mladých šlechticů. A gentlemanů. Nedělá to ty. To ovšem od vás bylo velice šlechetné. Ve vší skromnosti. Já chápu, že malá Nell je roztomilé děvčátko, ale vy, Frede, mohu vám říkat Frede. Ano, vy jste přece jenom její vlastní a to, co je hlavního, prvorozený bratr. Že? Vy se možná ptáte, proč vám to všechno říkám. Já bych rád, abyste pochopili, že k vám chovám přátelství a že... A že kdyby se u vás náhodou váš dědeček objevil, že bude ve vašem vlastním zájmu, abych se to dozvěděl, já, neuražte se, ale když se tak kolem sebe dívám, já mám pocit, že máte poněkud hluboko do kaps. Jo, tak to jediný jste uhád přesně. Takže pro vás, Frede, buďte tak, pustíte si sám. Takže pro vás, malý muži, abych měl jeden výborný, a dokonce možno říct si skvělý návrh. Jo, a stojí to vůbec za to, abych stál vás poslal. Ale to vyřídíme. Jo, to tak. Rodíte se, jeden člověk pro mě hlídá jistý byt. A já bych rád, kdyby byste zase pro mě hlídal
toho člověka. No, pak samozřejmě, mezi přáteli nějaká maličkost nebude přece problém. Práce je to velice lehká, ale delikátní. Obecenstvo vybrané, u mě neexistuje žádné šaškování pod širým nebem, žádná celtovina, žádné piliny. Co reklama divákovi slíbí, to taky do písmene splní. A to všecko za pouhých 6 pencí. Jo, spát. Spát budete tady. Aspoň se mi tu v noci nebudou potloukat opilci, výčep je totiž hned vedle. A? Já doufám, že vy nepijete. Ne. A, tak to ráda slyším. No, a teď tě naučím legendy. Pojď. No. Toto je jedna nešťastná dvorní dáma z času královny Alžběty, která zemřela napíchnutí do prstu, protože pracovala v neděli. Všimněte si krve, která jí příští z ukazováčku, a také dobové jehly se zlatým ouškem. Tak a začni. Toto je... Toto! Toto je jedna nešťastná dvorní dáma? Nešťastná dvorní dáma. Toto je jedna nešťastná dvorní dáma z času královny Alžběty, která zemřela na píchnutí do prstu. Do prstu, protože pracovala v neděli. Všimněte si krve, která jí příští... z ukazováčku a dobové jehly se zlatým ouškem. Výborně. Dojemná. Ta určitě dostane o nějaký ten halíř navíc. A pohyb, do práce. Rychle. Pospěšte si s tou svíčkou, vždyť už pomalu nerozeznáme panáky na kartách. A zavřete okenici, jo? Hádám, že to vaše pivo bude kvůli dnešnímu liáku ještě mizernější než jindy. Nemluv a hráj. Já nevím, neseš. No. Člověče, takovouhle bouřku nepamatuju od toho večera, co starý Lukáš vyhrál 13x za sebou na červený. No jo, to ti bylo, jako by mu čertky bicoval. No jo, starý Lukáš, ten v poslední době v jednom kuse vyhrával, ale přesto pamatuju doby, kdy to byl největší smolář v celé Anglii. Ten nemohl sáhnout na karty nebo na kosti, aby ho nemoškubali jako kuře. Pánové, dnes opatrně vedle spí ti lidi. Co povídají? Slyšela jsi to, ne? Ty jsi mi svědkem, že já jsem to vždycky říkal, že jsem to věděl, snil o tom. Cítil, že je to pravda, že já? Že jednou musím vyhrát. Nele, kolik mám ještě peněz? Viděl jsem včera u tebe nějaké peníze. Kolik jich je? Ne, prosím tě, dej mi je. Dědečku, ty jsi mi nikdy neřekl pravdu. Kam zdal všechno, co jsem ti nosila? Mám se ti snad zpovídat, ještě tobě skládat účty? Ty jsi to všechno prohrál. Nelži, aspoň teď mi přestaň lát. A i kdyby se ti do toho. Dej mi ty peníze. Ne, je to poprvé, co mi madam zaplatí. Dědečku, pojďme radši pryč, to nevadí, že prší, prosím tě. Prosím tě, pojďme pryč. Vídám ti, abys mi dala ty peníze. Ne. Holčičko, no, přece by si vždyť je to všecko pro tvé dobro, nechápeš to?
Dej mi ty peníze, ne? Ne, dědečku, já ti je nedám. Prosím tě, já je radši zahodím, já ti je nedám. Ne, dědečku, nesmíš mi. Ty peníze. Co pak, starý pane, vy snad někoho z nás dvou znáte? Aby vám bylo jasno, tohle je čistě naše soukromá jízda, víte? Doufám, že neobtěžuju, pánovi. A co jiného, když vpadnete mezi dva gentlemany, pilně zabraný do své práce? Promiňte, pánovi, já neměl nijak v úmyslu vás rušit, já jsem jen myslel, no, že... právě. Vy vůbec nemáte žádný právo si něco myslet ve vašem věku. Počkejte, nechte ho vymluvit. No jo? Kdo ví, jestli neměl v úmyslu zdvořile požádat o čest, aby si mohl s náma zahrát, že jo? Právě to jsem teď, pánové, chtěl udělat. Dědečku, ale z čeho budeme žít, jestli všechno prohrajeme? Vy se chápete, že hrát jenom tak pro zábavu je nuda. Jo, takhle, v peníze. To je moc pěkný váček, ale trochu lehký. No na půl hodiny zábavy to pánovi postačí. Pane Hostinský, přisedněte, dáme si partičku ve štyrech, co? Dědečku, prosím tě, nechoď mezi ní. Noč, ne. Nech toho, dokud je čas. Nezakřítí mi štěstí. Tak co je s vámi, pane? Jestli jste ztratil chuť, tak nám vraťte karty. Hned to bude, pánové, hned to bude. Běž, Nel. Lejni si a modli se za mě. Vždyť je to všecko pro tvoje dobro, ty hloupá. Já musím jednou vyhrát. Co je, pane? Žádnej risk. Žádnej zisk. Já jsem připraven, pánové. Rád bych věděl, je-li tu někdo nedočkavější než já. Spíš? Kdybych byl mohl hrát jen o chvilku, o
o chviličku díl. Bylo by se štěstí obrátilo na mou stranu. Že nespíš, ne? Já se tam sama bojím. Někdo tam chodí a hrabe se v mých věcech. Kdo ví, co se ti zdálo? Tak hrajete nebo co? Běž si, Lenu, ne? Jdi. A neruš nás. Kdo by nám co kradl, prosím tě? Když jsme chudí a nic nemáme. To je na vás nějaká přísna, že si to necháte líbit. Parfacek by jí skrotilo, pane. Tak hrajem, pánové. Ano, madám. O, madám, děkuji. Děkuji uctivě, děkuji zdvořile, madám. Madám! Ničeho se nedotýká ti, prosím. Slečny. Rychle, rychle, rychle. Krasný. Toto je Jasper Parklermont, hrůzostrašné paměti, který se dvořil 14 ženám, pojal je za manželky, a všechny do jedné je zahubil tím, že je lechtal na chodidle. Ticho! Když ho přivedli na popraviště a ptali se, zdali svých činů lituje, odpověděl, že ano, ale toho, že je nechal vyváznout tak lehce. Všimněte si, že má pokrčené prsty a v obličeji znázorněno mžourání, ve kterém si liboval, když páchal své barbarské vraždy. Tato paní, to je Anne Levisová, která se vyznačuje tím, že nakládanými ořechy otrávila 14 rodin, protože se domnívala, že ji připravili o dědictví. Ty musíš být velmi hříšné stvoření, když ve svém věku jezdíš s voskovým panoptikem. Co pak to necítíš, jak je to hříšné potloukat se tady na odiv chtivým mužským pohledům? Když bys mohla v mezích svých dětských sil pomáhat rozkvětu průmyslové výroby a zušlechťovat svého ducha pohledem na parní stroj a vydělat si na nezávislé živobytí o 2 šilinků a 9 pencí až ke 3 šilinkům týdně. Co pak by mohla? Teď je slabá. Cože? Kdo to řekl, slečna Edwardsová, samozřejmě? Jako vždycky slečna Edwardsová. Jestliže vy sama díky svému pochybnému původu nemáte důvod cítit patřičnou hrdost vůči komediantům, no, pak jsou tu mladé dámy, které ji mají, a vy se buď to podřídíte, nebo opustíte ústav, vstaňte. Od zítřka nemáte vycházky, slečno Edwardsová, sedněte si. A co se týče toho zkaženého stvoření, ať ano, už ji tu víckrát nevidíme. Jinak napíšu na patřičná úřední místa a pokud vím, veřejné pohoršení se trestá kládou. Ale to, madam, jistě nemyslí... Nebo praníře? To nemyslíte vážně, madam. Dovolte, madam, ještě jenom na slovíčko. Kdybyste dovolila, madam. Figu.
figuro jedna. Ty figuro! Ty figuro jedna! Ty. Slyšeli jste to? Slyšeli jste to, co mi řekla ta osoba? Ona mi vyhrožovala kládou. Ty patříš na pranýsty. Ty muro jedna, tebe se tak leknu. Zadip. Tak, to je přesně ono. A teď nahlas. Pořád říkám nahlas, co jsi říkala. Co bude s náma? No vidíš, a to je právě to, co si musím nechat projít hlavou. Prosím vás, nehrajte už s dědečkem. Nechte ho na pokoji. Moc vás o to prosím. Jerry, jmenuji. Družina tančících psů, pánové. Dobrý den. Dobrý muži. Nebylo by tady místo ještě pro jednoho dobrého muže. Vosková vdova prý balí. Ale to není možné. No, je to možné, slečínko. Opravdu je to možné. Takže možná, že by se zde našlo místečko, sálek pro mé produkce, ne? A co vy, pánové? Co říkáte? Vy chcete opravdu pryč, madam? Ale... Je to kvůli mně. Ale je to... Pomluvila mě. Mrcha jedna. Závistila. A mám já se nechat táhat někde po úřadech? No řekni sama. A co bude s námi? No. Řekla jsem hostinskýmu, aby vás tu ještě pár dní nechal přespávat. No co můžu dělat víc? Ty nemáš nikoho, ke komu bys mohla jít? Tetu, nebo k motru, nebo něco, no? Bratra. Ale dědeček se k němu nehlásí. Byla jste k nám moc hodná, madam. A jdi, prosím. Nikdy na vás nezapomněl. Já vím, Ruku. To máš ode mě. Na památku. Dej na sebe pozor. Lidi jsou zlí. A cesta, po které šlapeš, ta se vůbec nehodí pro tvoje malý nohy. Zatraceně. Co pak vy se opravdu nemůžete vrátit tam, odkud jste přišli?